Ahojky, zdravím všechny. Je tady dneska se mnou Anděl vítězství. Je to nový obrázek, teďka namalovaný. Jsou to akrylové barvy na plátně. Můžete to vidět, že vlastně to plátno je normálně natažený na rámu, takže si ho můžete kamkoliv, kdykoliv pověsit. Není potřeba jako vyložně rámovat, protože dělám malbu i ze stran a byla by to škoda. Vlastně, když jsem tady ten obrázek malovala, tak jsem cítila takový ten, jako asi každý z nás si něčím takovým prošel, z nás, z vás. Každý máme v životě nějaký zkoušky, kterými si prostě musíme projít, jsou to věci daný, jsou to věci neměný a někdy člověk už má pocit, že už to nemůže zvládnout ke konci, protože je toho hodně. Ale víte co, vždycky se to dá zvládnout. A vždycky, když to zvládneme, tak potom na konci se cítíme jako vítězové. Cítíme se skvěle, cítíme se dobře, i když jsme třeba ještě jako tady ten obrázek, tady na tom obrázku ta paní slečna, ještě je trošku zlomená v pase. Měla toho hodně v životě, ale drží úžasný pohár vítězství, který už prýští a srší barvama. A už se jí tvoří ta duha a už je to jenom otázka času, kdy ona začne svítit taky. Takže pro mě je tady ten obrázek hodně silný. Je to takový vložně přechod. Přechod z toho temna do těch barev. A ono to temno není vůbec špatný, protože člověk si potom uvědomí, co vlastně v tom životě má smysl a ty pozitivní věci pro člověka, co mu to vlastně přináší a nepřináší. A potom má mnohem větší sílu ty věci opustit, když ho naplňují a nedělají ho šťastným. Takže za mě tady takovýhle anděl vítězství. Každý si tam můžete dosadit jakoukoliv situaci chcete. Jak to cítíte, jak s tím souzníte, každý to máme úplně jinak. Ale přitom to máme všichni hodně podobný, kolikrát i hodně stejný. Tak jo, tak se mějte krásně, my se loučíme. A tady ten obrázek si můžete určitě v prokliku koupit, pokud s váma rezonuje, pokud ho vás oslovil. Tak momentálně k dispozici. Nevím samozřejmě, když se na tenhle video budete dívat později, ale teď momentálně je k dispozici. Mějte se krásně, ahoj!